čest. Včera, předevčírem jsem byl v kině, včera jsem byl na Oblivionu s Tomášem Výpravou a předevčírem jsem byl na Star Treku 2 se Spockem. Teda oni tam byli, já jsem byl jenom v kině. Tak, co jsem chtěl říct, k tomu Star Treku 2, je to dobrý film, jednička se mi zdala lepší, takže určitě do kina samozřejmě na oba dva filmy, Oblivion i Star Trek, Oblivion nevědomý, taky bývám. Chci mluvit teda spíš o tom Oblivionu, protože jsem jako slyšel na nějakou, že to je takové a makové. Je to podle knížky, takže už to je znám v každé době. Já jsem nevěděl, že to je podle knížky, ale když jsem se dělal ten film, já jsem si říkal, že to je psáno, jako by to bylo podle knížky, ne? Protože tam jsou takové momenty. Strašně dobře poznat, jestli je něco napsané přímo jakoby pro film, jako pro filmovou řeč, anebo to bylo prostě předlohou kniha, ne? A tady to fakt jako bylo knižní. Byl to hezký příběh, trochu mi to připomínal jeden film, ale ten nechci říkat, protože bych vám vyspojoval nějaké možné věci, takže to si nechám pro sebe. Každopádně, pokud jste příznivci série her Mass Effect, no hlavně teda Mass Effect, protože tohle je prostě podle mě oficiální film pro Mass Effect, jo, třeba nějaký prequel, třeba jdeme tomu 10 let před tím, než se odehrává vesmír Mass Effectu, tak bych tam klidně dokázal vidět film Oblivion, jakože po technologické stránce, co tam byla ta technika, po tom, jaké měl oblečení, i ta kvalita, tam u tohohle filmu je problém, že já si nedokážu představit se na něho dívat jako jen tak, jako protože bych se na něho i koupil jen tak, abych se prostě jako znovu podíval, ale jsem strašně rád, že jsem na něho šel do kina, protože on je strašně kvalitně natočen jako ten obraz. Tam strašně vidíte ty detaily, jestli jste viděli někde plakát, jak tam stojí ten Tom Cruise s tou puškou, tak už má replika baterka, s tou puškou, tak má strašně do detailů úplně, tam jde vidět všechny ty detaily prostě na té jeho bundě a všecko takové, že, a takhle prostě působí celý film, že je vyšperkovaný až do detailů jako grafických a to je super, jako zvuky mi připomínaly Mass Effect, hudba mi brutálně připomínala Mass Effect, jakože je to fakt dobré sci-fi, je tam i taková jakoby nějaká romantická zápletka, že a takové věci, ale to je v pohodě, jakože působí to dobře pro ten film a taky důležité je, abyste tomu filmu věřili, protože já jsem se díval a říkal jsem si, ty foko, dozvíme se jako jestli tam bude nějaké to vyuzlení a jestli se dozvíme informace, co se tam vlastně děje. A nakonec se dozvíme vlastně v podstatě úplně všechno. Neříkám, že je to úplně, ale jako bylo to dobré, jakože byl jsem spokojený. Takže já říkám, určitě na to běžte do kina. Fakt pěkné efekty, pěkné prostředí, pěkný nápad, hodně dobrý nápad. I když už třeba někde byl, jednoznačně hudba hustá, je to takový mix toho Mass Effectu, soundtracku z Mass Effectu, Pirata, ne těch Transformerů a Inception, že jo, to, jak se jmenuje, to snění prostě. Zvuknutí, je to bylo česky, bylo to taky nevědomý, to bylo psychu, že? Počátek, ha, já jsem si z vás dělal prdel, než jsem se to vzpomněl. Takže určitě do kina, já nevím, já už to se hraje další dobu, takže už to možná ve vašich kinech nebude, u nás se to hralo teď, takže jsem se na to chtěl zajít, protože mám rád sci-fi a takové věci. Takže pokud fakt říkám, Mileš a Mass Effect, tak se na to zajít, protože prostě Mass Effect, všecko Mass Effect. Hlavně teda ta hudba, fakt mi to připomnělo, bylo takové, měl jsem úplně chuť si zahrát Mass Effect, mám chuť si zahrát Mass Effect. Takže Oblivion a Star Trek 2, o té bych si možná udělal samostatné video. A chci se podívat ještě na ty filmy ze Star Treku, ty staré, abych to mohl jakoby porovnat ty věci. První nejoblíbenější film všech Star Trekařů je ten dvojka, myslím, Hněv Khana, nebo jak se to jmenuje. Ale to je podle mě nejslabší film, takže se na to napíšu jednou a zkusím být méně kritický asi. Ale podle mě to je Hněv, nebo Khanův hněv je jeden z nejhorších Star Trek filmů. A přitom je nejvíc milovaný, jo? Takže nevím, kdo to... Jako, ne. Podívám se na to ještě jednou a potom udělám takovou velkou recenzi všech Star Trek filmů, kdy řeknu, to je dobré, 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 to je hnus všechno. Ty filmy už jsem všechny viděl, jenom se nějak nechci na ně dívat znovu, takže jenom takhle projedu. A to už budu končit, abych to nenapínal nebo nenatahoval, takže opatrně vydržte, jsem rád, že sledujete. Mám v plánu několik projektů, které se tady zhotovují, jakože i videoprojektů samozřejmě takhle. Takže na vás nekašlu, ať jsem na nikoho nezapomněl. A jdu se dívat na další Walking Dead, protože taky science fiction, fantasy a takové máme nejradši, protože realita je boring. Ding ding ding. Čest.